Vyštvám. To mu vytnu. Opa. Granát. To je. Dej po mně! Ježiši. No. Jak kolika myslím helikoptera opem, to je jasný. Opět se vidím ty, jak jsem mrtvý. No. Já radši nějaký vždycky. Já radši probíhám mezi budovama, ou. Ne, nech mě. Ne, sudá. Ne, tam byl jeden typek proti mě naběhnul. Jo. Oh, kill. Kill. Oh. Cože? Já jsem viděl, jak tě knifenul. No jasný, zase to schytám. Čekaj, jdem zpátky teda. Či tam byl ten parchán, viděl. Ah. No tak to bylo docela rychlý, no. Ale dobrý, jsem se tebou, to je dobrý ještě. Ne, ale tak je to dobrý, náhodou. Dali jsme to dobře, no. Jo, jo, dali. Dobrý, tak a už je to zase konec. Jo, tak čaute. A furt je lepší on. Jo, tak čaute. Čau. I wanna be your